Právě se nacházíme v lukrativní a vyhledávané části Moravan, rezidence Jabloňový sad. A právě zde bych vám ráda představila byt o dispozici 2+KK s parkovacím stáním a zahrádkou. V blízkém okolí nalezneme dětské hřiště, nákupní centrum a zastávka autobusu, ta je vzdálená pouhých 7 minut chůze. Na kraji ulice se vám naskytne krásný výhled na celé Brno. Už vidím, jak tu čekáte, až začne ohňostroj nad hradem Špilberk. Chcete jen zabalit kufry a bydlet? Tento útulný byt se prodává vybavený a je tak vhodný jako startovací byt anebo zajímavá investice. Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Mé jméno je Alena Homolová a jsem vaše rodinná makléřka.